Tak hezky zdravím. Ze začátku chci upozornit, že za mnou jsou ptáčci, který možná budím, takže uslyšíte. Já jsem si pro vás připravila knížku od Jacquesa Préveta. Je to knížka, která se jmenuje Pohádky pro nehodné děti. A tu knížku jsem měla vždycky ráda nejenom kvůli těm příběhům, ale i kvůli ilustracím, které nakreslila Elza Henriquezová. Tady vidíte Jacquesa Préveta v Pařížské ulici, jak odpočívá se svým psem, a já vám přečtu příběh, který se jmenuje Pštros. Tady jenom ilustrace na začátek. Když v lese opuštěný paleček házel za sebe kamínky, aby našel zpáteční cestu, netušil, že za ním jde pštros a poliká jeden kamínek za druhým. Tohle je skutečný příběh, tak se to doopravdy stalo. Malý paleček se ohlédne, kamínky nikde. Je načisto ztracen. Nejsou kamínky, není návratu. Není návratu, není domova. Není domova, není táty a mámy. To je smutné, procedí mezi zuby. Najednou slyší smích a pak hlahol zvonů a zurčení bystřiny, trubky, opravdický orchestr, bouři zvuků, drsnou hudbu, zvláštní, ale nijak nepříjemnou, a pro palačka zcela novou. Prostrčí tedy hlavu mezi listím a uvidí pštrosa, jak tancuje, dívá se na něho, přestává tančit a říká mu. Tady máte tančícího pštrosa. Pštros. Ten hluk dělám já, jsem šťastný, mám báječný žaludek, mohu cokoliv sníst. Dnes ráno například jsem snědl dva zvonky i se srdíčky, snědl jsem dvě trubky, tři tucty kalíšků na vejce, snědl jsem salát i s mísou a bílé kamínky, které si házel za sebe, ty jsem také snědl. Vylez mi na hřbet, běhám velice rychle, budeme spolu cestovat. Ale, řekl malý paleček, to už neuvidím tatínka a maminku. Pštros. Když tě opustili, bude to asi proto, že tě nechtějí tak brzy zase vidět. Paleček. Na tom, co říkáte, něco bude, pane pštrose. Pštros. Neříkej mi pane, bolí mě z toho křídla. Říkej mi krátce pštrose. Paleček. Ano, pštrose, ale přece jenom, co maminka, není liž pravda? Pštros hněvivě. Jaké pak není liž pravda a vůbec? Nedopaluj mě, abys věděl. Nemám tvou matku zrovna moc rád, protože si strašně ráda dává na klobouk pštrosí péra. Paleček. Je pravda, že to stojí hodně peněz, ale ona vždycky rozhazuje, aby omráčila sousedy. Pštros. Místo, aby omračovala sousedy, udělala by líp, kdyby se starala o tebe, že ti občas dala pár pohlavků. Paleček. Tatínek mě taky byl. Pštros. A pan Paleček tě byl, to je zcela nepřípustné. Děti své rodiče nebijí. Proč by tedy rodiče měli být své děti? Tady je další ukázka maminky a tatínka. Ostatně pan Paleček taky není zrovna moc velký chytrák. Víš, co řekl, když poprvé uviděl pštrosí vejce? Paleček. Ne. Pštros. Tak, abys věděl, řekl. To by byla báječná omeleta. Paleček zadumaně. Vzpomínám si, že když poprvé uviděl moře, několik vteřin uvažoval a pak řekl, to je obrovské umyvadlo, škoda, že na něm nejsou mosty. Všichni se smáli, ale mě bylo do pláče, a tak mě maminka vytahala za ucho a řekla, nemůžeš se smát jako ostatní, když otec žertuje? Já za to nemůžu, ale nemám rád žertování dospělých. Pštros. Já taky ne. Vyšplhej se mi na hřbet, rodiče už neuvidíš, ale uvidíš kus světa. Tak dobrá, řekl Paleček a vyšplhal se. Pták s dítětem vyrazí prudkým tryskem a zvedne se velikánský oblak prachu. Vesničané na zápražích pokyvují hlavami a říkají. Zase nějaký zatracený automobil. Ale vesničanky slyší zvonění z útrob cválajícího pštrosa.
Slyšíte ty zvony, říkají, a žehrají se křížem. To utíká kostel, určitě za ním běží ďábel. A všichni se honem zabarikádují až do druhého dne. Ale druhého dne je už pštros i s dítětem daleko. A tady máte pštrosa, co všechno pozřel. Tak a další příběhy už nechám na vás.